Ahoj, ahoj, zdraví vás Deimos a vítám vás u další epizody ze série Trouf a dneska budeme zase expit našeho Boomerangera, ať to trošičku prostřídáme, minule jsme byli u jedničku s Gunslickerem a dneska teda budeme pokračovat do Adventure obtížnosti, což je pro level 6 a 7 s naším Boomerangerem, dáme si takovou kratší epizodu, uvidíme, jak dlouho nám bude trvat do expit tu osmičku. Takže jo, vrhneme se na to, já si ještě určitě někde musím nejprve najít asi Cornerstone a trošičku si vyprázdnit si myslím inventář, i když jo, to je v pohodě, tady ty věci si u sebe asi zatím nechám na Gunslickera, uvidíme. Já jsem zapomněl, že tady nemám tolik skoků, au. To jsem přesně nechtěl. Jo, ale tohle to se hodí. Čup. A to není ale dungeon tohle. To je zase jenom takový to na ty kytky, ne? Ježiši Kriste, já se teď odtaď nedostanu. Támhle je východ. Nemám to rád, když nemám tolik skoků. Tak jo, jdeme najít nějaký dungeon a půjdeme na to. Tadyhle je velký dungeon. Tam se mi upřímně vůbec moc jako nechce. Moment, máme tady něco, co by se mohlo... A to jsem nechtěl, já jsem chtěl tohleto, co by se mohlo hodit tomu Trumberovi. Gun... nebude. Já si takhle postavím teda Cornerstone. Flašky mám dost. Ale, co potřebuju je... Loot Collector. Rozbiju tam teda ty červený, rozbít nebudu. To si potom podívám, jestli nebudou k něčemu... Na Boomerangera. Teda na Boomerangera, na Gunslickera. Tohle to si tady takhle uklidím. Jaký crafting materiál, tyjo, už kolikrát nevím, co tady schovávám za krávoviny. Hej, nebyla tam ještě jedna červená věc? Já jsem ji rozbila Trumbera. Stává se. Tak jo. A my se teda jdeme podívat po nějakým dungeonu. Samozřejmě, abychom poexpili našeho Trumberu tady toho. Možná, že bychom si po cestě mohli vždycky udělat nový Cornerstone, a to z určitýho důvodu, až umřeme. Jestli teda umřeme, aby jsme to měli blízko. Je hele, tamhle to ještě lokaci neznám. To je nějaká džungle, nebo co to je, ne? Momentál, to jsem ještě fakt neviděl, tuto lokaci. To se schválně teda podívám, asi udělám takhle zase ten Cornerstone, když už přes něj běžím. Já jsem se objevil vevnitř. Ale úplně vevnitř. Aha. To je super, tyjo. To pak opravím. Jestli si vzpomenu. A ten měsíc ne, kde nahoru rychle. Tam je to nějaký dungeon, asi to vypadá. Takže už ten Cornerstone budu dělat takhle teda, z boku radši. Tak co je tohle za lokaci? Tady jsem fakt ještě nebyl v této lokaci, jestli je nově přidaná, nevím. To bych kecal. Hele, tady to je taková uvítací cesta, ne? Jo, to je vstup do dungeonu. Tak jo, tak to jdeme zkusit, tak to bude vypadat, no. To ten attack speed je otřesnej. A vypadá to tady docela pěkně. Wow. Jenom mob, jak tam skáče na tom, ne? Hele, mob, pojď sem, pojď. Kdo se do tebe má teď trefovat? Zkusíme boomerang. Jo, on ten boomerang vlastně omračoval. Tu jsem taky skoro zapomněl.
Hehehe, tak se mu pěkně přestane. Oh, už jde. Schoř. Schoř a schyň. Hej, tebe jsem neviděl, chlapče. Ti pomráčíme. Tak. Tady už bude pan boss? No jo, tady už je pan boss. Au, to bude bolet. Co mě tady bombarduje, ty zase nějaký pasti nebo něco, ne? Tu ty pavouky jak pouští, ne, vidíte to? To je hustý. A zatím mi nic moc nedělají, jako. Tak jo, hezky si vememe itemíky k sobě. Tam to mě bombardovalo určitě, potvora jedna vošklivá. Hej, to je Mona Lisa? Já nejsem znalec, jo, ale já si myslím, že tohle je pokus o Mona Lisu. Tak jo, jdeme do dalšího dungeonu. Do kterého teďkon? Hele, tady je hned jeden vedle, to je tohle, asi předpokládám. Ten je do podzemí. Ještě, že ten má hrozně pomalý attack speed oproti Gunslingerovi, nebo se mi to možná jenom zdá, nejsem si jistý, ale asi jo. Oni mi nic nedělají, ty moby. Počkej, kudy se jde dovnitř? Tady tudy? Jo, tady tudy. Aha, tohle si vytěžím. Toho nikdy není dost. Potřebuji potom dělat torčky. Takže se to bude hodit. Se líbí, jak je vždycky tím omráčím, ne? Tím. Wow, tady to je pěkný. Se vždycky jako někdo vemou, jo? Tady nikde nejsou vidět. A pak se objeví, podle mě, normálně. Sprostě normálně. Jo, to je ten. Já jsem se ani nepřečet. Altár. To jsou hrozně easy tyhle tyty. To je prostě jenom ubránit toto, no. Takový ty wavy, nebo jak to nazvat. To je easy peasy, no hotovo. To je podle mě jednodušší než boss, tohleto teda. Teda jak kerej asi, no. Tak jo, co máme na sebe novýho? Vždycky dám péčko jako perzen, nevím proč. Jo, z toho, z Tery. Teď jsem hodně hrál Teru. Tohle, nic. Tohle, jo, to je dobrý. Nic, nic. Furt tady slyším nějaký mobky. Tak, kde máme nějaký další Dungeones? Támhle je další Dungeones. A támhle je Cornerstone, takže si hezky nabereme, nebo ne, nabereme, my máme nabráno. Ale uděláme si to, kdyby náhodou jsme někde zase chcípnuli, jak se známe. I když to vypadá, že teda ta postava je normálně nesmrtelná, tyjo. Tyjo, kudy tam? To asi bude parkour jak svině. Ten můj dům je fakt otřesnej. Ale já ty moby nechci zabíjet. Já mi s tím nechce moc to srdcat. Jehe, další shrine jenom. Tak to je v klidu. To já rád, teď jsem si dal nechtěně heal potion, ale to nevadí. Ty bombardéry mě tady ale fakt štvou. To tady si ani nebejvalo, nebo se mi to zdá? Bum! Hehehe, umřeli. Jak vždycky vybouchnou, ne? Tak jo, to by taky bylo. A hotovo. Tak. Wow.
Takže teď takhle budeme padat do neznáma a pak nesmím zapomenout mačko mezerník, abych si zpomalil pád. Další dungeony jsou hned tamhle a dokonce hned dva. Jo, tamhle vidím už portál. To nebude těžký se tam dostat. To portne podle mě dovnitř do té koule jenom. No tak. Jo, jsem tam. Moment. What? To je jako really? Ty vole, to je docela hodně složitý se dostat do takovýhle dungeonu. Kam ten boss šel? Já jsem nomé schodil bose jako fakt dolů. Jsem zvědavý, jak se dostanu nahoru probednut, jo. Bossy, no tak, tyhle, ty jsi srabák. No, hurá. Tak. Tady bedínka. Jsem stalo poprvé životě, že jsem snad schodil z jeho vlastního dungeonu bose. Zajímavý, zajímavý! Tak. Další dungeones je totok. Takže se podíváme, co nás čeká vevnitř. My se zbavíme těle těch dvou trumberínů. Trumberové, nechte mě. Tak. Wow. Tak jsem se nabral na ty budáky, ne? Doufám, že tady bude portál. Není. Tak tady bude portál. Ne. Takže teď jsem si to pěkně zavařil, protože jsem sebou natáhnul spoustu mobů, prostě ne. No jasně, jsem sebou nabral spoustu mobek. Nečekaně. Já vždycky spolíhám na to, že tam bude portál, že před těma mobama se portnu dovnitř někam, ne? No a ono většinou to dopadne tak, že je natáhnu sebou k bossovi a pak fightím nejen s bossem, ale i s mobama. Což je super vždycky, to mě vždycky hrozně dokáže potěšit. Který je vůbec ten boss? Ty jsi boss, viď? Jo, to byl boss. Chcípni už! Hodnej. Hodnej houbička. Co to bylo? To byla normálně kouzelnická hůlka? Sakra, oni už nepadají věci jenom pro můj klas? Nebo já nevím, co se děje. Minus 4 jump, to vůbec nepřipadá v úvahu. Čekaj, já tady nemám physical damage, to má jenom na blízko. Mám takový divný dojem, že mi někdo říkal. Se každopádně můžeme podívat, co má ten můj luk za hlavní stat. Jo, tak má physical damage, člověče. Tak beru zpět. Takže, co to bylo to s tím physical damagem? Ne, ne. Hej, který to bylo ono? Taky ale minus 4 jump. Bez toho jumpu budu, víte co? Nahranej. Nevadí, zatím si to necháme. A vzhůru za dalším dobrodružstvím. Tak, další dungeony 2 dokonce jsou tamhle tím směrem. Hele, tam ten vypadá pěkně z dálky. A to je taky nějaký dungeon? Jo, to už jsem tady. Tu, jakože tady jich je hodně teda. Hop, dovnitř, šup. Tak jo. Kudy za panem bosem? To je paní bosice, je tohle? Jo, to je paní bosice, to vypadá. Spavnuje to moby zase na mě, nečekaně.
Tak, paní bossice dopadla docela rychle. Tak. To by bylo... Kde je port ven? Jo, tady u toho. Zase mi došly skoky a zase schořím. Který byl ten druhej blízko? To je tamhle ten hned. Kudy dovnitř. Aha, horem, nečekaně. Ne, teď jsem zase vyplejtval ty. Jsem si zase vyplejtval poušny nechtěně. Kvěčku, jednička jsou moc blízko sebe, budu si stěžovat. Já se budu muset přebindovat asi. Tak, to je další dungeon vyčištěn. Tady jsou další dva blízko sebe, takže jdem dáme do toho. Ten už jsme předtím byli takovýhle jeden podobný. Takže už víme, co tam můžeme čekat. Nejdi tady někde na hru, hele, tamhle, Cornerstone. Takže si hned uděláme Cornerstone a vezmeme si ty... Vezmeme si jenom takhle poušny, šup. A teďkon teda tady k tomu dungeonu. Jak dovnitř? Jo, takhle. Jo, to je takový ten zase, jo, chápuš. Tady bych bez koků asi to nedal, si myslím. Zhyňte! To byl boss? Ne, to je zase ten boss, co ho schodím za chvíli. Jsem to říkal. Může ten boss zpátky nahoru? Nebo fakt musím já za ním? Ty vole, ano, mé bose z dungeonu schodím až ven. To se mi snad jenom zdá, tohleto. Tak, umři, mobé. Jak už tady těch mobů, to je otravný. Ale z toho padnul nějaký ten. Legendáros. Tak jo, jdem si dovnitř teda znova probednu. Hop. Tak je tady aspoň něco pěknýho. Těžko říct. A zase jump do neznámá. Buch. Neumřel jsem. Ježiš, ty moby tady mě fakt štvou. Kdo se o ně prosil? Tady si dáme dvojku. Aha, to nejde rozmít už, jo, tímhletou abilitou. Tak moment, tak jinak, tak tady dáme T-čko. Tyjo. Co je tohle? To jde těžit? Tohle vypadá, že bude zase boss. Asi. Jo, to je pan boss. Nebo paní bossová. Bossa noha, bossa noha. Chcípni! Hodná holka. Nevím, co je tohle tady, jako jestli to tady jen tak jako ff. Tak, kde je bedinka? Hej, kde je bedna? Je tady schovaná. Tak, super. Jsem si udělal hezký cestu dovnitř, ale to se musí nechat. To se musí nechat. Kde byl ten tady? Kde je další Dungeones? Tamhle je další Dungeones. Tamhle ten Portalos.
Takže z hůru tam. No a za chvíli budeme mít konečně level 8. A já se s váma potom budu muset rozloučit. Doufám, že to je jenom voda, že to není ta voda, co bolí. Hej, kudy dál? Byla slepá cesta, asi to vypadá. Ježi, já se těch mobů musím zbavit prostě, to jinak nejde. Ještě, že tady ten char má hrozně dobrý EOI. No, nemusel bych stát ale v té pasti, tyjo. To je docela zajímavý poznatek, že ta past bolí. Jo, tady se to propadne, chápu, chápu. Tyjo, tohle to je mobů, jak to na tento nonc. Tyhle ten boss nějak spavnuje moc jich, ne? Který z vás je vůbec pan boss? Tyjo, to je mobu! A oni neubejvají snad vůbec. Ha, už jsem zabil bose. Slyšel jsem bednu se spavnout. Jsem bez healing potionu už. Ty vole, kde jsou? Tak tohleto bylo něco. Kde je ta bedna? Jsem ji v zápalu boje rozbil už. Hej, kde je ta bedna? Bedna asi není. Tak jsem asi zápalu boje už rozbil a nevím kde. Super, jsem si vždycky přál. A není tady někde nahoře ta bedna? Počkej, tady ne, tady. No tak. Bože. Tady někde není ta bedna? Asi ne. Co se dá dělat, no? Buď jsem ji rozbil a nepozbíral to. A nebo nevím. Tak. A dáme si ještě jeden poslední dungioneček, to je tamhle ten, co vidíme. A budeme mít level 8. A já tenhle ten díl ukončím a rozloučím se s vámi. Pač a poněvadž už se nám naplnil čas, už dokonce i přetahujeme, už hrajeme 25 minut skoro. Jo, ten jsme taky tenhle ten podobný vlastně byli. A jelikož tady nebude portál, tak já to začnu asi od začátku hned probíjet. To z určitého důvodu, že vím, jak by to dopadlo. Jo, tady zase tenhle ten blbounek, co tady... jak jsem ho omráčil v letu, ne? To bylo dobré. On si prostě skáče a já ho omráčím. Oh, tak toho jsem netrefil ani jednoho, jako jo, fakt teď. Hele, ty bomby fakt rozbije i ty bloky, ne? To je hustý. Hele, máme level 8. Což je super, určitě. Ale my určitě tenhle ten dungeon ještě určitě doděláme, když už jsme tady, že jo? To přece bychom ho tady nenechali na půl vyčištěné jenom.
Tak pojď ty kvíno, jedna ošklivá. To je ta, co jsem předtím schazoval, není to taky ona náhodou? Tak, a máme hotovo! Sice jsem trošku předběhl, ale to nevadí. Takže jo, já vám díky moc, že jste se koukali na tohleto video. Pokud se vám video hodně líbilo, nezapomeňte dát like. Pokud se vám fakt líbilo úplně jako hodně moc, tak mi třeba napište i nějaký hezký komentář. Pokud se vám video nelíbilo, dejte dislike, ale napište mi, proč jste mi dali dislike. Mějte se krásně, skládejte básně, sdílejte, lajkujte, odběrujte, komentujte. Čau, ahoj!